Tak jdeme papat Zbyněčku, udělej mňam. Tak, hezky sám, ano? Tak naber si, hezky naber, nepíchej do toho. Tak, šikulka. Táta jak papá. Tak ještě budeme papat, Zbyněčku, ještě budeme, počkej, já ti dám tu lžičku víc takhle. Ne, tady ne. Do které ruky chceš lžičku? Do levé, dobře. Tak. Tak, a papi, do pusinky. Zbyněčku, do pusinky. Tak, si šikulka, ano, nevím, proč tam spíš tu druhou ruku. Tak, ještě. Nepíchej do toho. Hezky, papi. Do pusinky. Tak. Mama je tady, broučku. Ještě chceš papat? A ještě ano, do pusinky hezky dáme. Ukaž, máma pomůže nabrat, jo? Ukaž, dej. Ježiš, to je vůbec. Máma pomůže nabrat, jo? Tak. Tak, a papi, hezky do pusinky. Jo. Tak, už jsi to nabral, tak. No, ty jsi šikovný chlapeček. Počkej, já ti to povystrčím ještě trošku, jo? Tak. Hezky, do papulky. Nabereme a papat. Papa do pusinky, hezky. Tak a stačilo už, jo? Stačilo? Už stačí? No to není vtipný, ty čunčo. No, ručičkou ne. Jenom lžící. Nepíchej do toho takhle, nabírej hezky. Kde víc špinavý, jako no. Ty zlobíš. Naber si hezky. Naber. Jak se nabírá kašička? Ne, mámě nehet. Takhle. Kašičku nabral. Tak a do pusinky s tím. Do pusinky. Počkej. Kam to dáš? On si to taky dal na záda. Já končíte.